Vážení diváci, vítejte u podcastu Raptor Imperialis, podcastu, který se zabývá vším kolem Warhammeru 40 000. Už rok. Ano, a který teďka slaví rok existence. Zdravím vás, já Jakub a se mnou Aleš. Ahoj. Máme za sebou rok, to znamená To v číslech, je to bizar. Je to hlavně bizar z toho důvodu, že za ten rok jsme se stali, říkají nám lidi, že jsme druhý největší warhammerovský podcast v Česku. Co se týká publika. To publikum vás je zhruba 1400 na YouTube, dohromady na všech platformách asi 2500 lidí, co se na nás díváte, za což jsme strašně rádi. Už máme čtvrtinu. Ne, máme 2,5 chaptery. Jo, takhle. Ano, máme 2,5 kapituly Mariňáků, už bychom z toho poskládali, takže naklepat Zínos nebude problém, jestli se někdy sejdeme i naživo. Za ten rok jsme vydali 35 dílů a speciálů bezplatných pro poslech pro všechny a k tomu samozřejmě 26 bonusů, které jsou pro předplatitele na Spotify, Foreign Doors a tady a na YouTube v sekci pro členy. Takže vlastně každý týden, ani jednou jsme nevynechali, každý týden to minimálně... To je hustý, že prostě každý týden jako jsme to dodrželi, celý rok. To se nám ani jako v naší civilní práci nestává. Některé podcasty jsme jako rušili třeba kvůli nemocem, ale na Raptora jsme si vždycky našli čas a jsme rádi, že jste si ho našli i vy. No a protože máme rok, výroční speciální díl, a tak jsme se rozhodli, že za vaši věrnost a přízeň vás odměníme taky. Sebou. Jak sebou? Jakože jim uděláme další díl. Jo, jakože vám uděláme další díl. No tak prostě stačí, ne? Jako. Ne, koupili jsme modely. Máme tady Orčího Vorbose v Mega Armoru a vysokého maršála Helbrechta z Black Templars. A řekli jsme si, že často se bavíme o jednak koloru, ale řešíme i tabletop. A že uděláme soutěž. Respektive uděláme 2 soutěže. Uděláme 2 soutěže. Dneska máte všichni možnost vyhrát tady krásného Orčího Vorbose s malým krečinem. V Mega Armoru a má obrovskou sekru, ono to není vidět, ale ta sekera má čepele. To jde vidět, protože tam svítí. Svítí tam ten, no. No, prostě takhle. Má čeple tvořen 2 rtujícíma cirkulárkama a na zádech mu stojí malý grečin a střílí z kulometu. Jsou to 2 modely v jednom. Ano, je to krásné. My jsme si fakt dávali záležet, abychom vybrali něco, co jednak není úplně na hovno v tabletopu a jednak co bude zábava stavět a malovat tak, ať máte na nás nějakou památku. Takže tohle je teda ten první model, o který se soutěží dneska. O Helbrechta se bude soutěžit v dalším bonusu, takže tenhle je pro naše speciální předplatitele. A tak vám to ukázal, aby jsme vás nalákali. Yeah. A Helbrecht jsou 3 modely v jednom. Protože tam Helbrecht, za ním je malý poskok s meltou, a vepředu je malý poskok, který mu očisťuje krev z meče, který je ještě zapíchnutý v orkovi. Takže můžeme říct 4 modely v jednom, když bereme, že ten... Jo, u toho Helbrechta jsme se fakt smáli, protože to je tak správně over the top 40kový model, že jsme nemohli jinak, než ho nechat právě našim předplatitelům. Takže pokud nás podporujete a každý měsíc nám zhruba 100 hodíte, máte vlastně 2násobnou šanci vyhrát model. Je to tak? Že můžete soutěžit teď a je za týden. Můžete za týden. Jsme svině, no ale tak hold... Jsme Horst Fuchs, jako soutěžte o 1 a můžete vyhrát 2, když si předplacíte. A jak ta soutěž bude probíhat? Pošlete nám mail na raptorimperialispodcast@gmail.com do předmětu soutěž. A já jenom zdůrazním mail, když nám budete posílat soukromé zprávy na Instagramu nebo kdekoliv jinde, tak hrozí, že to přehlídneme. Přesně tak. Takže bereme mail a chceme vědět, co je to, nebo co znamená, co symbolizuje Raptor Imperialis. A neposílejte nám, že to je nejlepší, nebo druhý největší, nebo nejhorší podcast. Podcast jakoby vůbec neexistoval. Co znamená Raptor Imperialis? Proč my se tak vlastně, nebo podle čeho jsme se pojmenovali? Můžeme říct, že původně jsme přemýšleli, že se bude jmenovat Rotomeč a díky bohu, že jsme se na to nerozhodli. Rotomeč nebo Hereticast, myslím, ještě byl začáteční, ale
samozřejmě imperiální pravda zvítězila. Takže posílejte a my v dalším, do konce dubna kontaktujeme vítěze a vyhlásíme vítěze. Protože my vlastně předtáčíme a museli bychom zeslat časem. Přesně, a nechceme tady slibovat něco, protože soutěže mají taky nějaké pravidla, něco, co bychom nemohli splnit. Takže tady se mezitím Warboss Orčí bude na nás dívat, zatímco my si projdeme dnešní epizodou. A protože to je výroční epizoda, tak jsme si řekli, že se budeme zabývat, uděláme si topku. To je velmi oblíbený formát. Takže se podíváme na top nejtemnějších, temnochmurých, nejdrsnějších událostí, věcí, prvků ve světě 40. Já jsem tam dal takový koťátko za nás. Jsem koťátko nebo Dirk Marina za nás. Jo. Bohužel my za náma máme jiného sviňáka, Dirk Marina. Takže dáme si tady, mám napočítáno 16 grimdark událostí nebo věcí. Není to trochu hardcore? Prvků není. Je 15. 15 je hezký číslo, 16 je takový divný. Já budu muset škrtnout ty nekrony. Tak škrtní nekrony budou příště, stejně nám to nestačí. Nekrony zmíníme aspoň jednou. Dobře. Takže top 16 grimdark událostí ve světě 40. A začneme tou zdaleka nejtemnější a nejchmurnější, a to je smrt císaře. Císař není mrtvý, ty lžeš. Dobře, vážné zranění císaře. Upadl na procházce. Smrt císaře, velmi formativní událost, která se stala na konci 31. milénia, nebo 30. milénia, kdy císař po duelu s Horem se svým nejoblíbenějším synem, který ho zradil a předal se na stranu chaosu, skončil jako oživlá mrtvola na zlatém trůnu, kde ho musí každý den živit duše tisícovky psykrů a nachází se v takovém limbu života, neživota, a zároveň v momentě, kdy císař skutečně vydechne naposled, tak se vlastně neví, co se stane. No, měla by bouchnout bomba pod zlatým trůnem a zničit Teru. Pokud teda už jako 10 000 let na tom někdo nepracuje a aby třeba odpojil, což bych považoval za takové rozumné, ale chápu, že by to asi bylo vnímáno jako heretický. Každopádně proč je to... Poškození císaře. Poškození císaře je konec dobrých věcí. Už jako v době, kdy nebylo tolik dobrých věcí, tak to byla, asi můžeme říct, poslední renesance lidstva, která jim dávala naději nejenom na rozmach, prosperitu, sjednocení, ale pokud by vyšel císařův plán, tak by hezky lidstvo postoupilo na vyšší vývojový stupeň a nastěhovalo by se do Webway. To znamená, že by měli klid od chaosu, Eldary by ho tam ať vypráskali, protože těch je málo. Jo, jako a Harlekíny tež a vlastně by... Možná by Harlekíny nechali, aby jim tancovali. Ano, zotročili by se a bylo by lidstvo rozhodně, mohli by se schovat před tyranidy. Je to tak, mohli by... Už se říká. Je to tak podcast. Je to tak podcast. Tady první. Bylo by to ne ráj na zemi, ale bylo by to nejlepší možné, co by se lidstvu mohlo stát. Ale to už se mu nestane, protože jako císař je na trůně, z jeho myšlenky imperiální pravdy, že budeme ateistický druh, tak se stal přesný opak. Se stal opak a to je součást toho Grimdarku, že císař z toho trůnu dohlíží, protože on jako vnímá, nenutně vnímá jako fyzicky, ale v éteru určitě. A sleduje prostě, jak vzniká ekleziarchie, jako všichni uctívá a sebevražedně bojují s jeho jménem na rtech a možná by si chtěl vypíchnout své zbylé oko a možná přemýšlí, jak zařídit, jako vytáhněte někdo tu zásuvku, já se na to už nemůžu dívat. Je to ono, myslím si, že přesně když se Gilliman vrátil do 40 a řekl, že Imperium nepoznává, že to je jenom zhnilá nafouklá mrtvola, která by byla lepší, kdyby neexistovala, tak císař má podobný pocit, akorát u toho všeho byl, takže krát 40 000, že jo. Jako jo, no. A zároveň
Ono je to vlastně smutné nebo temnochmurné v tom, že bez císaře je lidstvo ztraceno, protože najednou zhasne astronomikán a nejsme schopni cestovat mezihvězdně. Za druhé, nebo temnochmurné je to taky v tom, že lidstvo je de facto odsouzené k záhubě. Je to tak. Že tohle stojí, že to je prostě jenom zpomalý propad a že pokud nepřijde nějaký zvrat, nějaká deus ex machina, tak jak to je teďka, lidstvo nemůže vyhrát a skoro jistě bude vyhlazeno. A to se nebavíme o tom, že třeba nezastavíme tyranidy. To se může stát. I kdybychom vyhladili všechny Xenos, tak pořád lidstvo prohraje, protože je tady chaos. Chaos, který sílí s každým mrtvým člověkem nebo s každou mrtvou bytostí, která má duši. A chaos, který, když zabijete chaosáka, tak se jeho duše vrátí do varpu a zase přijde. Takže je to prostě, ty máš omezený počet zdrojů a bojuješ proti něčemu, co nemá omezený počet zdrojů. Tak to se můžeš si rychle množit. No. Ale jako hlavně jsem se teď přihlížel debatě o tom, kde člověk jeden se zeptal, jako jak by ještě lidstvo mohlo vyhrát a jako jestli to způsobí, až se vrátí všichni primarchové a mu lidi vysvětlili, ale ono nemůže vyhrát. Ono už jako jenom principem tohohle vesmíru a univerza nemůže vyhrát, protože kouzlo Warhammeru je v tom, že jako pořád to lidstvo jenom zastavuje to nevyhnutelné, jako posunuje to. A když by to byl hrozný konec, kdyby lidstvo vyhrál. No jako vlastně jo, no, ale... Úplně by to zprasilo ten. Jako já si myslím, že vzhledem k tomu, jak 40 vydělává, tak my se toho nedožijeme, ale že bude konec. Jaký konec, no. Ale kdo ví. Takže císař bude na všechno jen dohlížet, protože ve chvíli se vrátí císař, tak by se vrátil císař, tak ne. Takže proto máme smrt císaře jako první z 16 nejvíc grimdark událostí, protože to de facto ano, znamená, že od té doby to je na hovno docela. Druhá. Stala už jako druhý. Jo. Mám to skipnout, tak já to dám později. Tak dobře, tak na druhém místě si povíme o planetě. O planetě Olienzis. Počkej, já ji musím najít tady na Kondráze. Tak, tady jsem si trošku upravil ten seznam. Takže, planeta Olienzis. To bude velmi rychlá zmínka, protože o ní toho mnoho napsáno není. Planeta Olienzis se nachází v segmentum Obscurus, v subsektoru Eidolon a je to démonský svět. Je teda v oku teroru. Je démonský svět, který patří Slánešovi a vlastně na jeho povrchu žijí noizmariňáci, takže chaosáčtí space kteří patří Slánešovi. Zatím všechno v pořádku. Démoni, beastmeni, prostě takový jako klasický démonský svět. Problém je v tom, že Olienzis není planeta. Olienzis je obrovský, otylý muž. Velikosti planety. A ta velikost, abyste si představili měřítko, ti mariňáci a všechno, co žije na povrchu, žije v jeho pórech. Takže velmi sláneší, mňamka. Velmi juicy. Takže prostě jako jdete si někam prostě sednout a no, tady mám nějaký třeba uher, tak si tady sednu na beďara, nebo prostě no, tak jdeme spát, tak zalezete do póru. A Olienzis hrála velmi malou roli v 37. miléniu během Abyssal Crusade, během Abyssal křížové výpravy, kdy kapitola Sentinels mariňáků napadla tu planetu a Olienzis se probudil a začal požírat bojovníky, kteří byli v něm, v jeho záhybech a sporech a jiných otvorech. Přesně, no. Takže a Sentinels, protože tam byli uvězněni na té planetě, tak se museli dopustit kanibalismu a žrát sami sebe navzájem a vznikly z nich, ke konci se z nich vlastně stali chaosáčtí mariňáci, kterým se říká Corpus Praetorian.
Což jako se ale nedivím, jako upřímně řečeno, kdybych prošel tímhle, tak asi také přestanu věřit v císaře. Ano, takže velmi, velmi grimdark, velmi, velmi sláneší. Třetí událost. Exterminatus protokol. Temná záležitost za nás, protože co je exterminatus? Exterminatus je příkaz, který může vydat, ono teďka už je to jednodušší paradoxně, takže jakýkoliv inkvizitor, chapter master, lord high admiral, takže nejvyšší z imperiálního námořnictva, anebo lord commander. Tady každý z nich může kdykoliv vyhlásit protokol exterminatus, respektive, abych to řekl správně z High Gothic, exterminatus extremis, což je příkaz ke zničení planety. Je to extrémní vyhlazení. Není to normální vyhlazení, to extrémní vyhlazení. Příkaz se dává, když by znovu dobytí planety znamenalo příliš velké ztráty a příliš velkou náročnost, a nebo když to vlastně ani nemá smysl. Jako my často říkáme ve srandě exterminatus, tak to přece řeší všechno. Ale jako lidstvo k exterminátu sahá velmi výjimečně, protože to znamená, že oni se zbavují obyvatelné planety. Což jako není dobrý, není to vůbec jako pozitivní, není to dlouhodobě udržitelný rozvoj. Je to takový nerůst. Ano, je to nerůst, vlastně si podřezáváš větev, na které sedíš, protože těch planet je omezené množství obyvatelných, jednak... Jako teď mě napadlo, že by si mohl začít vyživovat lidi. Že by si měl spoustu imperiálních alienzů. No, k vyživování lidí se ještě dostaneme. Ona je to taková taktika, je to taktika toho chaosu, no, docela. Takže možná někdy v 45. miléniu to... Jde jenom o to, aby si to správně ideologicky podal a budeš mít jako spoustu planet. Nevím, co na nich budeš těžit. To jako nechám na vaší grimdark fantazii. A kde budeš stavět třeba budovy? V čem? V jaké jeskynce? No, to je jedno. Exterminatus se dá zařídit několika způsoby. Velmi časté bombardování nukleárními zbraněmi nebo torpédy. Často se používají taky virové bomby, které vyhladí vlastně veškerý biologický život. Koukal jsem na lexikánum, kde je zhruba 80 planet vyjmenovaných, které potkal exterminatus. No a my si je teďka všechny řekneme. Ne. No. Samozřejmě patří mezi ně domovské planety heretických primarchů. Někteří si je zničili sami, Nostramu. Ano. A jako mám teď v okno. Ta druhá. No to je jedno. Jo. A můžu tady vyjmenovat pár příkladů. Třeba Nebrus 9 byl zničený, protože na ní vypukla zombie mor. Že prostě zombie apokalypsa. A Ralas Meridian byl zničený Ordo Maleus, protože nevím proč. Shenlong v Ultima Segmentum byl zničený kvůli vlivu Wordbearers. Takže prostě Tetris zničený kvůli tyrannickému infestation. Nákaze. Takže Bonds of Shame Ordo Maleus, to byly měsíce, ano, po první válce o Armagedon. Byly to zostuzené měsíce. Jako je zajímavý, jak různě k tomu můžeš přistoupit. A to, že jako to vybombarduješ z orbity, je vlastně to nejméně tvořivý. Představ si, že jsi ten inkvizitor a řekneš si, tak tamhle exterminatus. A teď tě čeká věc, která tě potká jenom jednou za život. Vybereš si jak. Takže jako bombardování, ne. Virová bomba, dobrý za mě, jako je to trochu takový borderline Death Guard, ale obzvlášť dobrý jsou atmosférický střely. Což atmosférický torpéda vystřelíš a oni to zapálí tu atmosféru, všichni se udusí nebo uhoří. Vím. A nebo atmosférická střela Modalis, což je fosfexová střela. Fosfex je to... Lepší fosfor. To je lepší fosfor, to je 40 fosfor. Fosfexu se bojí všichni a takhle to způsobíte tak, že na celou planetu nasypete fosfex. Takže se vám to, když uhoříte, tak vám to prožere plíce a obličej a všechno. Skvěle. Prostě, aby si to užil. Pak jsou klasická cyklonová torpéda, což vlastně jako
jaderné zbraně. Ideálně střílíte do jednoho místa, abyste se propourali k jádru a ono říká Jo, opuknete planetu vlastně. Ona, že je to ještě přesně, jak jsi říkal, nejméně kreativní řešení, na druhou stranu někde by to mohlo zachránit miliony životů. Minulý týden jsme se v bonusu třeba bavili o obléhání Vraxu a tam, kdyby na začátku se na to třeba Imperium vykašlalo a normálně tu planetu exterminátovalo, tak by možná udělalo líp. Protože to na začátku nedávalo smysl. Jsi chtěl jenom zastřelit toho jednoho. No, jenomže víš, jak o 17 let později máš stejně shooter neobyvatelný a 17 milionů gardistů po smrti. No. Tak to se musíš tak jako naučit. No. Přesně. Je to těžký moment vybrat si vhodný čas pro exterminatus. Čtvrtým grimdark momentem je osud Thunder Warriors. Je pak taky. První válečníci nebo nadličtí válečníci císaře, se kterýma sjednotil Teru a usedl poprvé jako císař v čele lidstva. Osud Thunder Warriors je nicméně docela temnochmurný, protože neměli důchodové připojištění. Neměli důchod. Ukázal se tam ten syrový pragmatismus císaře, že využil Thunder Warriory jako nástroj, pak si udělal lepší Thunder Warriory, Space Mariňáky a jejich první nebo jeden z prvních úkolů bylo své prostě bratry a prototypy vyvraždit. Tak. Sešli se na jednom místě a tam Thunder Warriory říkali... Bylo to na Luně? Ne, bylo to na Zemi. Dostali jsme možná z Luny. A to bylo, ježišmarja, aramejský, no ta hora. Arat? Na Araratu, tak. Zpívá tam medvědi. Výborné. A tam se jako ten Warrior sešli, řekli, to máme zničit a teď se tam objevili ty kustodi a vás. Takže jako je to taková brutální zra. Ano, Thunder Warrioři prokazovali biologická selhání a taky se prokazovalo, že jsou velmi náchylní chaosu, ale přece jenom by asi možná bylo lepší, já nevím, jim udělat třeba péči pro veterány a psychologickou poradnu, nebo jim prostě aspoň zřídit políčko někde v Africe, která v té době existuje. A aby si tam prostě, já nevím, pěstovali, než za 10 let umřou. Jako vyvraždit je všechny bylo poměrně takové nelegální. Ano. Hlavně ono to potom císaře tak trochu koplo do prdele, protože samozřejmě během Great Crusade Space Mariňáci to věděli a některé, kteří by se třeba k Horovi nepřidali, tak je to nakoplo, protože si říkali, aha, co až mi jako skončí Great Crusade, co s náma císař udělá, víme, co udělá s Thunder Warriorama, jo, je to tyran, přidám se k Horovi, který vlastně mi dává smysl. Jo, takže je to taky jeden z těch momentů, který vedl možná k tomu prvnímu bodu k smrti císaře. Pátá topka, top nejvíc temných momentů 40 je Erebus. Fuck Erebus. Erebus může za všechno. Kdo to byl Erebus, Aleši? Erebus byl první kapitán Wordbearers a... Kaplan byl? No, myslím, nebyl kaplan. Oni se až vytvořili později ty kaplany. Oni se vytvořili během First Heretika. Ale byl to našeptávač Lorgarovi a byl to ten první heretik. První heretik mezi prvními heretiky. Byl to ten, který dal všechno do pohybu, vymyslel systém lóží, kde prostě došlo k indoktrinaci. On vlastně může za to, že Horus jako skončil, jak skončil, protože on dal dohromady vůbec to, že bude bodnutý Atame, což je jeho oblíbená díkaz, kterou zabije několik oblíbených hrdinů. I neoblíbených hrdinů a celou dobu čekáte, mimochodem to jsou spoilery i ze Siege of Terra, kdybyste chtěli číst, tak si přeskočte třeba 5 minut dál. A celou dobu čekáte, kdy prostě dostane popravu přes držku a on se to nestane. No. Jako jediný, kdo mu dá jakž, tak přes držku je Karn, ale i z toho zdrhne. Byť je to velmi uspokojivá scéna, ale Erebus zabije Argeltala, což je jediný pořádný Wordbearer. Zabije Erdu, spoileruji tobě, což se objeví postava v tom v Siege of Terra. A potom, co ona zlikviduje 4 velké démony chaosu, tak on přijde a potřízne jí.
a zabije Gabriela Lokena. Naprosto fuck you situace, kdy si říkáš, že to si ale uděláte prdel. Jako. Erebus je sviňák i v tom, že on vlastně začíná Lorgarovi našeptávat to zbožtění císaře, to pochází od něho, tady ten velmi heretické vykládání si imperiální pravdy po svém. Takže jde vyloženě proti zájmu císaře. A on vlastně může za všechno, že to takhle vypadá. Ano. Jako doslova, pokud chcete jednu postavu pinpointnout, tak Erebus. Takže fuck Erebus. Může za všechno špatné může tady ten hajzl. Furt žije, bohužel. Teda on je zdémonštělý trochu. Jako asi jo, no, ale tak se mu to líbí. Prostě, no, ano, jako... takový chaosácký, prostě typický chaosácký mariňák. Dalším momentem nebo prvkem jsou arkoflagelanti a penitent enginy a tady... No, ono se to stupňuje. Je to trestný systém impéria v podstatě, bych řekl. A já, abych vysvětlil, co to je arkoflagelant, tak přečtu tady citát, který budu překládat z patra, takže to určitě dopadne skvěle. To se mi hezky. Představ si to. Tvé končetiny odoperovány, nahrazeny elektrickými biči a drápami. Oči vydloubnuté z lebky a vsazeny místo nich sklo. Tvoje srdce a orgány napíchány stimulačními injekcemi a neuropatickými žlázami. A potom hrdý ve svém novém těle, co z tebe zbývá, co zbývá z tvojí slintající mysli, bude proměněno v dobro impéria. Jediným slovem, jediným příkazem se dobrovolně vrhneš do chřtánu pekla a jako berzerková masomašina budeš toužit po dlouhé smrti. Arkoflagelanti jsou druh servitorů, kdy vám, jak bylo řečeno, odoperujou ruce, dají místo nich prostě elektrické biče, udělají z vás servitora napíchaného stimulanty, lobotomizovaného a vrhají tady tyhle arkoflagelanty nepříteli s tím, že 100% zemřou a ideálně sebou vezmou někoho dalšího. Což by bylo ještě v pohodě, ale to má ještě další kontext. Ono to má kontext, že arkoflagelanti, tohle je samozřejmě trest. A je to mírnější trest než smrt podle impéria. Ano, je to pro heretiky, kteří nespáchali nic hrozného a přejí se spasit. Jo. Takže usekají jim ruce, udělají jim lobotomii a dají jim tam místo rukou jim dají ty biče většinou, nasadí je na takový divný chodítko, na hlavu jim dají kovovou masku a do té jim pouští zpěvy, tance, modlení, obrazy císaře, obrazy svatých a oni jsou úplně no a pak, když přijde řada na to, aby bojovali, tak jim tu masku sejmou a začnou do nich pumpovat. Oni se jako, protože jsou primitivní, tak se jako strašně rozuří, protože jim vzali to hezké toho císaře a oni ještě do nich jako pumpujou ty chemický ty a oni jako se rozběsní a jenom jako nasměrujou, kam mají běžet a oni kolem sebe máchají těma bičema a je to takové velmi primitivní, ale účinné. Pokud to někdo přežije, tak zase řeknou nějaký kódový slovo, masky se sklopí a on se zpěví a odvezeme je na další použití. Já přesně. A mě na tom fascinuje, že fakt, že to není ten nejhorší jako trest. Že jako poprava. To je pořád jako... Takhle se můžeš vykoupit z očích císaře. Ale protože uděláš něco dobrého a vykoupíš ten svůj špatný skutek, který byl třeba, že jsi měl nějakou zakazanou knížku. Je to tak. Nebo jsi řekl někde něco omylem obilí, víš jak. Přesně, jako to prostě tak šup s ručičkama pryč. Pak jsou penitent engine. To je mnohem větší, to je něco jako... Je to dreadnought. Trochu mini dread, ale bez toho, aby někdo vás chránil. Všechno to má na svědomí ekleziarchie a jim věrný Adeptus Mechanicus. Tady už je to pro horší heretiky, který ještě z nějakého důvodu jako nechcete zabít. A pro sestry, které především, co bylo u těchto, vím, co je u Mortifieru. U Penitent Engineu podle mě prostě jenom něčem selhali. A už je to horší, než aby dělali jenom repenty a běhali
polonahý s obrovským mečem, tak je tam přiheftujou, přivrtají je tam za páteř a za nohy, a to že hejbou rukama, tak stroj hejbe rukama. A k tomu jim dávají opět chemický koktejl, ale tentokrát už jim neukazujou obrázky císaře a podobně. Teď už jenom dávají chemikálie, které podporují opovržení sebou samým, vysmívání sobě samému a to, že prostě selhali. Že prostě jako ve službě císaři selhali a pak jako... Tak ti v tom máchají tu palici. Máchají ti v tom palici, prostě jako to je totální deprese a stihomám a pak oni se ženou do toho boje, aby se aspoň trochu odčinili a aby zemřeli v tom boji. A do toho ti tam jdou ty chemikálie, říkají ti, ne, stejně to nezvládneš. Prostě, a já to zvládnu. To prostě jako, a do toho jako sedíte v tom, stojíte v tom stroji de facto jako ukřižovaná a nemá žádnou zbroj a podobně. No a pak je Mortifier, což je hardcore na druhou. To je pro repentie, což jsou ty, kteří už jako něco spáchali a mají jako bojovat v tom prvním sledu, které utekly z boje. A tam už není žádný jako slitování. Oni odoperují část mozku, přiheftují je tam úplně napevno, že nemůže pohnout hlavou, odstraní oči a takové věci, nesmí pohnout ani kouskem těla, na hlavu jim dají zase masku a neustále je senzoricky týrají tím, že jim pouští jako do frontálního kortexu obrazy, ale jako provinění, extrémní zvukový a oni nemůžou pohnout hlavou, nemůžou zavřít oči, nemůžou přestat poslouchat, nemůžou se vůbec pohnout, jediné, co dokážou, je pohybovat tím strojem a teoreticky by i třeba jako mohli křičet, ale oni samozřejmě nemají jazyk a hlasivky. A jediný, co jako dělají, je, že tiše řičí, protože nemají čím a ženou se dopředu v naději na to, že zahynou, ale zároveň ví, že nespasí se nijak. Prostě porušili to, co neměli, ještě jako repentie zdrhli, takže jako jediný, co vidí, je, že to nějak ukončí, ale možná ani nemají tolik inteligence na to. A pak jako když jste hodná a šikovná a jste normální sestrané, tyhle ty jsou jako úplně v hajzlu, jako toto. Tak teoreticky má ještě nějaký speciální druh Mortifieru, který fakt funguje jako Dreadnought. Když prostě přijdeš o ruce, o nohy, tak ti tam jako zaheftujou a očuzujou tě kadidlama a to, ale to je jenom velmi, velmi výjimečné. Takže Mortifier, který jako je celkem funny na stole, tak je extrémně grimdark, jako, že to je fakt jako body horror / mysteriózní horor. Nechci to tak skončit. Psychologický horor a tortura. No, je to pěkný hnus. Proto my se budeme bavit o Dreadnoughtech za chvilku a tohle je, že Dreadnought krát 7 nebo krát 40 000. Dreadnought je v klidu. A hele, mám tady u 7. bodu poznámku něco z Nightlords. Určitě se najde. Řekl bych, že je ta Kurzeho loď. No, ten labirint, má tam ty kůže natažené, to je docela grimdark. On tam ani nemá kůže, on má, na konci už má svůj první sál a víceméně, když tam jdete, tak šlapete po stále žijících obličejích obětích, které neustále sténají a stěžují si, šlapeš mi na nos a podobně. Jako Nightlordi toho mají spoustu, až si člověk musí vybírat, ještě bych ti vyspoileroval Nightlord trilogie, teď nebudu dělat, tam je taky dobrá věc. Ale vlastně nejvíc grimdark je sám Kurze. Prostě jako nikdy neměl šanci, prostě skončí na ferálním světě, tam hraje Batmana, žere děti, žere psy, protože mu nic nezbyde. Má vidiny budoucnosti, která se vyplní. Prostě všem říká, jo, úplně strašlivě se to podělá, všechno bude špatně, císař nás zradí. A ta vidíte prostě. A Kurze je takový, jako nikdy tu šanci neměl, ale ne, že by si teda za to nemohl z části sám, ale je to takový nevyhnutelnost osudu. Takže Nightlordi jsou celkem grimdark, i když jsou často zobrazováni jako ti záporáci až směšní, tak mají svůj tragický osud. Nebo důvod, proč to tak dopadlo. 8. grimdark moment je takzvaná Corpse Guild. Neboli Gilda mrtvol. Cech mrtvol. A
Není to, že by byli mrtvoli. Není to, že by byli mrtvoli. Samozřejmě řekneme si v High Gothic Mercator Pallidus. Je to obchodní gilda z Necromundy, z Hive World, z úlového světa. No a jejich úlohou je vyrábění takzvané corpse starch. Co je corpse starch, Aleši? Corpse starch je výživný základ pro takovou škrobovou pastu, kterou můžete živit své dělníky a má jedinou diskutabilní vlastnost, kromě toho, že je asi dost hnusná, a to, že ji vyrábíte z mrtvol. Jep. Takže Corpse Guilda chodí, sbírá mrtvoly, někdy i vyrábí mrtvoly. To je, protože je to nějaké společenství na Necromundě a Necromunda je jako docela hnusné místo k životu, takže jsou tam prostě války mezi gangy a právě mezi konkurencí a takže Corpse Guilda si jako sama někdy ty mrtvoly vyrábí. Taky z nich vzniknul samotný gang Corpse Grinders, což jsou uctívači Khorna. A prostě ano, berou mrtvé lidi a dělají z nich jídlo, které potom na Necromundě lidi jedí. Jedí sami sebe. Docela grimdark. Mě to zajímalo, jestli třeba dělají konzervy s Corpse Starchem. Jakože vlastně nějaký gardista si otevře. Takže je to spousta memů. Je na to spousta memů, no. Ale jako asi by se jim trochu možná zbouřili. Jako, otevřeš si jako svůj Corpse Starch. Si to do vody. Jak chceš živit prostě miliardy gardistů jinak? Myslíš, že každý má chleba a uzeňák? No, samozřejmě. Máš spoustu. Nevím, tak čekám, že ve 40. tisíciletí už máš třeba vymyšlený nějaký dobrý mré, jako, a nemusíš jim dělat zrovna. No, zajímavé, že s tím žádný spisovatel nezabývá. V Gauntových duších řeší hned na začátku. Tam řeší kávu. Tam řeší kávu a to, že si dává vajíčko Gaunta, že mu to závidějí, takže jako, hele, jsou tam i normální. Jako, nemusíš hrát mrtvoly. Mají to takový jako diskutabilní z hlediska toho vlivu chaosu. Jako, Je to prostě Corpse Guilda, no. Vtipné. 9. Vrátíme se trochu, před chvílí jsme se bavili o arkoflagellantech, tak se vrátíme k robotům, ve kterých jsou vsazení živí lidé, a to jsou dreadnoughti. Dreadnoughti jsou chodící roboti, ve kterých jsou vsazení mariňáci. A mariňáci, kteří byli natolik zmrzačení, že už je nejde dát dokupy, a protože jenom ve smrti končí tvoje služba, takže dokud dýchají, tak slouží císaři. Takže je uzavřou do sarkofágu, napojí je na nějaké prostě neurorozhraní a ten sarkofág potom frcnou do dreadnoughta, do obrovského chodícího tanku, a takhle ti mariňáci můžou sloužit tisícovky let. Jo, nejstarší jako mezi bojema ukládají do stáze. Protože to senzorické přetížení, které ti mariňáci a to PTSD, které mají, tak je tak strašně vyčerpává, že oni trpí potom různýma psychickýma poruchama, tak je vždycky radši mimo boj vypnou a zapínají je jenom na to, když musí masakrovat. Což sebou samozřejmě má potom i taky jako vedlejší účinky, že jo? Protože probudí, vůbec nevíš, kde seš, jak se jmenuješ, co se děje, že jo? Je to o 2000 let později třeba, a velmi vtipné. Proč mi to přijde grimdark? Je to nebo takhle, ti dreadnoughti, krom toho, že to jsou fantastické bojové stroje, tak oni zároveň slouží do velké míry jako připomínka starých časů, protože oni si pamatujou spoustu věcí, a bavili jsme se, že u Límana Rase, že Björn, taky dreadnought, nebo teď už dreadnought, tehdy mariňák, prostě mluví a vzpomíná na to, jak Líman Ras odjel, a je to taková ta ústní tradice. Takže spousta z nich... Ten nejstarší dreadnought. Takže spousta z nich jich pamatuje ty zlaté časy a vypráví o nich, když jsou teda vzhůru, a pokud jim úplně nehrábne z toho. Jo, no. Belisarius Cawl to vylepšil, protože máme Redemptor Dreadnoughty, což jsou ty větší, a do nich můžeš nacpat jenom Primaris Mariňáka, a on už tady nebude věčně, protože ten Redemptor je tak velký a vyžaduje tolik energie, že ono to postupně do toho trupíka vevnitř spálí. Asi synapticky, nevím, není to řečeno blíž. Takže nebudete v tom na věky, ale za druhou stranu bude to víc bolet. Já jsem přemýšlel nad tím, hele, tak
samozřejmě je tam ta logická pojistka, že ta výroba těch dreadnoughtů je skoro zapomenuté tajemství, protože jinak bys mohl, že mariňákům usekat ruce a nohy a udělat si z každé kapituly 1000 dreadnoughtů, které jsou, jako dreadnoughty jsou lepší než mariňáci, prostě statisticky. Už si viděl nějakého dreadnoughta odjistit bombu? Si má korčička. Že jo, tomu se to povedlo. S Fulgrimem. Jo, Rilanor. Rilanor, ano. Takže ten byl dobrý, no. Dejme mu 10 000 let a jeden dreadnought se strojí jednu bombu. No, ale jako dreadnoughti, to není hezký osud. Přiznejme si, jako si tam plavete, jste rádi, že máte celý mozek a nemůžete nic. Přitom je to nesmírná podsta. Dreadnoughti jsou hrdinové, prostě mariňáci je uctívají, mají každý z nich, z těch dreadnoughtů má na sobě pergamen, svitek, na kterém jsou napsány, kdo to byl zaživat, jaké vykonal hrdinské činy a prostě jsou fakt uctíváni jako váleční veteráni, kteří bojují až za hranici vlastně svých možností. Víš, která legie nepoužívala dreadnoughty? Nepoužívá dreadnoughty. Typoval bych White Scars. Správně. White Scars a jejich návyky z Chogorisu u nich vytvořili, že nemají rádi dreadnoughty, nepoužívají dreadnoughty, nechtějí toho bojovníka zavřít do toho sarkofágu a radši prostě budou používat implantáty a kybernetický ty. A když už to nepůjde, tak prostě... Je to lepší osud. Jako jak si myslím. Ve spoustě případů. 10. To jsi tady napsal ty, Aleši. Napsal jsi nám na 10. místo Genestealer Kult. Ano. Mě by zajímalo, proč je to Grimdark. Protože je to... Už ten začátek je Grimdark. Jak vznikne Genestealer Cult? Dostane se ti jeden nebo možná trochu víc Genestealerů na planetu, pak k tobě přijdou a políbí tě. Což znamená, že použijí své kladélko v jazyku tak, že ti penetrují oblast u páteře a tím do tebe zasadí geny. To tě velmi rychle... To jsme se ve škole naučili takhle, že se zase sází geny. No, to je takový. Ale četl jsem někde, že to kopíruje nějakou mitochondriální verzi klonování. To ti začne přetvářet na takového... Budeš vypadat jako Kuba, jenom nebudeš mít vlasy, budeš mít větší hlavu a budeš mít fialovou. To ještě nemyslím. Ne? To budeš až... No a ty začne tě hnát touha po rozmnožování. Takže si najdeš... Nemusíš najít ženství kultistku, ty prostě si najdeš někoho, nebo když bys byl žena, tak si najdeš muže a začnete se množit. No a za A tím genetickým modifikováním nakazíš svého kolegu, tedy partnera, a za B tvoje děti už jsou druhá generace, která už začíná mít jiné ty poruchy, ale už jí vede to samý a všichni mají tendenci se stahovat do podzemí, což jako teoreticky, aby jako byli skrytí, ale ano, je to, aby se prostě skryli, ne jako, že by se měli rádi temno. No a takhle se to postupně množí, protože ty děti si taky najdou partnery a taky je nakazí a takhle se všichni jako shromážíte a začnete uctívat císaře. A na začátku si někteří myslí, že skutečně uctívají císaře, akorát má 4 ruce, jako to shit happens. A takhle to pokračuješ asi do 4. generace, kdy už jsou vás jako 1000. Už to máte prostě chrámy a všechno a zavoláte toho císaře, některý ví, že je to císař, některý ví, že jsou to tyranidi. No a pak přiletí tvůj císař, což je tyranidí flotila a sežere. Ty mezi tím uděláš povstání, čekáš na svého spasitele a pak tě sežere. Liší se zprávy o tom, jestli z toho máš radost nebo ne, protože někteří se brání a říkají, tohle jsem se neupsal a podívej tady Vašíček, podívej, jak je hezký, má 4 ruce, obrovskou hlavu, ruce značku a to si nezaslouží. A další jako spokojeně nakráčeli do té flotily a potopili se do těch bazénků, aby se lépe trávili. Ale to je celý tvůj osud, pokud jsi členem Genestealer Cultu a pokud prostě uctíváš tyhle věci, no. Je to takový, a sám se to nemůžeš, prostě skočí na tebe
potvora a máš smůlu prostě, nesežere tě, strčí do tebe kladélko. A je to jako zároveň i blbé pro lidi nebo jakoukoliv společnost, protože gene stealeri se blbě rozpoznávají, jak jsou podobní těm lidem a je to, že fakt máš prostě toho nepřítele uprostřed řád a ani o něm nevíš. Je to ten, co pak otevře brány ty lidi invazi a jsi prostě v prdeli, že? Máte asi jedno pozitivum, asi si užijou hodně sexu, ale... Ale tyranidího. To taky nevím, jestli chceš úplně. Takže to jsou gene stealer kulti. Na 11. místě máme servitory, nebo servitorizaci. Arkoflagelanti jsou vlastně svým způsobem servitoři, ale je to speciální případ. Normální servitoři jsou totiž dobrovolníci. Jakože takoví ti dobrovolníci. Ne, vždy je to dobrovolné. Ano, a kteří... Je to nejblíž, co vlastně Imperium dovolí nějakou si automatizaci nebo robotizaci do jisté míry. Biorobotizaci. Zase. Lobotomizace, našroubujou vám různé implantáty, šroubováky, plamenomety, co je potřeba a servitoři vykonávají velmi mechanické, podružné, manuální úkony, jsou naprogramovaní jako prostě lidští roboti. Máme i servoskaly, což jsou lítající lebky, které fotí, berou záznamy, mluví, může v nich být reproduktor. Máme i děti, kteří jsou nemluvňata, která jsou servitorovaná. Já mám pocit, že kolem tohohle Games Workshop trochu... No tak jasně. Neustoupil, ale trochu mlží, takže takový ty cherubové, co tam poletují, říkáš si... Myslím, že někdy v 80kách to byly děti, kterým někdo vydlabal mozečky. Teď už jako se to moc neřeší a spíš jsou to asi stroje, které vypadají jako andílci. Stroje. Ano, no, ale jako, že určitě je nějaká úmrtnost u porodu, takže já nevím, já myslím, že to je úplně jasné, co to je. No a důležité je, že servitoři jsou třeba imunní vůči chaosu, což je jako, protože nemají duši vlastně de facto. Jsou to ve všech ohledech stroje, které ale kdysi byly lidmi. A je třeba výborný, spousta servitorů je na Marsu a vůbec obecně na Forge Worldech, protože pracují v těch továrnách a vyrábí ty stroje. Jeden z vlastně asi nejlepších takových vedlejších příběhů, který byl v Rogue Traderovi, byl právě příběh o jednom pirátovi nebo gangstrovi, který, aby se pomstil své milence nebo něco, tak z ní udělal servitora, ale nechal jí vnímat. Bylo hodně to je jako masakr. A že neměla svobodnou vůli nic, prostě, ale jako vnímala, viděla, cítila všechnu tu hrůzu, co se jí dělá. Takže servitoři prostě byli to lidi. No. Musíš se od toho distancovat, že to jsou prostě jenom stroje, ale víš někde uvnitř, že to byli lidi, děti, cokoliv. No. Je to tak. Ostatně i ten servitor s Millennium PM je takový jako myslící. To taky se někdy stává, že když zažijou nějaké jako obrovské trauma nebo něco, tak se těm servitorům může vrátit část té původní osobnosti. Psycho. No. Dostáváme se ke 12. Cream of the crop. Cream of the crop. Asi je nejhorší věc, co jsem jako... Tak je to nejhorší. Já si přiznám, že mě to bylo trochu jak bych to řekl, přehypovaný. Přehypované. No, nevím. Posuďte sami. Budeme se totiž bavit o Demonkulábě. Demonkulába je projekt. Je to projekt Iron Warriorů. Iron Warrior. Konkrétně Honsua, který jako patří mezi nejvíc sickfucky současné 40. Iron Warrioři se dostali událostmi ke spoustě Genseedu od žlutých. Imperial Fist. Jo, od Imperial Fist. A bylo to na planetě, já si to pamatuju, Hydra Cordatus. Hydra Cordatus, ano. Dostali spoustu Genseedu a řekli si, co my s tím Genseedem bychom udělali, potřebujeme mariňáky, jasně, ale nemáme prostě adepty. Nemáme ty sarkofágy, nemáme sbírat lidi. Takže Honsu přišel s nápadem na Demonkulby. A Demonkulba vypadá tak, že vezmete lidskou ženu, zavřete ji do klece, tam ji krmíte
tak až naroste do groteskních rozměrů obrovských. Jako cpete do ní spoustu chemie, není to tak, že byste jí dávali jako šišky bramborový, jo? Ano. Spoustu různých genetických sraček, aby se jim pozměnila anatomie. Třeba se rozšířila děloha. Velmi rozšířila děloha. Jak moc velmi si povíme teď, protože dělohu vlastně rozříznete, dáte tam gene seed a pak do té dělohy zašijete dospělého muže. No, teenagera. No. Řekneš 13, 14, 15. Které... No, to je taky člověk, jo? Prostě ho se berete na tom světě, rozříznete tu ženskou zaživa a strčíte ho do té dělohy. Tam ho zašijete a on tam za působení toho gene seedu zmutuje, načež ho pak vyříznete ven a je z něho mariňák. Někdy. Jeho tam prostě ten gene seed a vlastně veškerá ta chemie ho tam tak jako trochu tráví, mutuje. On přijde v primárně o kůži. Narodí se bez kůže. Ale kůži dostane. Pak dostane. Jako oni nejdřív posuzují jako, mohl by z něj být mariňák nebo nemohl. Mimochodem, ta žena je během toho celého naživu, pokud přežije tady ten proces vyříznutí, což není časté, pak se zašije a za pár dní jedeme znova. Jo? Tak a pokud není vhodný na mariňáka, tak co udělají? Vezmou nebohého zmutovaného teenagera nyní velikosti Space Marina a hodí ho do stoky. Což někteří přežijou. Což někteří přežili a vytvořili si vlastní kult. Unfleshed. Bez masí. Jako, nutno říct, že v tuhle chvíli oni jsou mentálně na úrovni toho dítěte, takže oni si v těch stokách a oni si pamatují lásku císaře. Takže tam začnou uctívat císaře. Znači, že tam najdou ultramariňáci a Uriel Ventris a oni mu chtějí pomoct a nakonec to skončí tak, že je všechny musí pobít Grey Knighti, i když jsou vlastně hodní, ale jsou fakt zmutovaný. No, důležité je, že ti, co teda neskončí takhle, co projdou tou změnou a jsou z nich chaos mariňáci, tak pořád nemají kůži. Takže dostanou kůži, protože se stáhne kůže z jiných lidí, natáhne se do velikosti prostě toho Space Mariňáka a pak se to na ně nebo koníkovačem. Je potřeba prostě zaživat tu kůži roztahovat, ideálně mechanicky a chemicky, ty lidi jsou furt naživu, protože když to budeš mít po mrtvole, tak k ničemu, že jo, tak pak to z nich stáhneš a obalíš tím ty nový mariňáky. Případně můžeš používat kůži z mrtvých mariňáků, z Imperial Fistů. No. A pokud to ta žena přežila, tak jdeme dál, pokud ne, sebereme další otrokyni a napumpujeme jí a oni jsou fakt obrovský, jako potřebujete do toho dostat dospělého člověka, takže oni jsou větší než mariňák, jako nejsou už pohybliví, nic, křičet nemůžou, myslím, a takový, že první se jim odstraní hlasivky, ona to ruší Honsu a při práci, ale může si takhle tvořit nové mariňáky. A úmrtnost je možná menší, než když si děláš normálním způsobem. Je to takový revolucionář. Je to velmi pokrokové. Hlavně pro práva žen to dělá hodně, si myslím. Jako jo, no, to. Nevím, jestli byly všechny demonkuláby zničeny. Protože žije Honsu, tak teoreticky ne, protože... To může kdekoliv zopakovat, no. Jsem chtěl dát za nás to koťátko, je tam Uriel Ventris. Je tam Uriel Ventris, protože obrázky Demon Culp samozřejmě nemá. Ale jako myslím, že jsem našel asi 2 náčrtky. Ale... Našel jsem model někde. Fakt? Aha. No, to... Nehledej to. Ne, to potom. Na 13. místě, blížíme se ke konci, máme Serenu D'Angelus. Já teďka čtu Fulgrima zrovna, takže tam... Když je zrovna Fulgrima, tak je to spoiler. No, ale tak já vím, co se s ní stane. Je to remembrancer z doby Great Crusade, je přiřazena k Emperor's Children, takže víme, kam tohle to směřuje. Ale myslím si, že všichni, co byli přeřazení k Emperor's Children, jo, boží, prostě oni mají rádi umění, všechno. Přesně. Fulgrim si objednává furt nějaké sochy, to bude fecka. Obrazy. Koncerty jsou tam každý večer, je to prostě umělecké velmi. Ano, nemusíš jezdit někam z Evropy. Ano. No a Serena dostane zakázku největší, protože ona dostane zakázku nakreslit Fulgrima, namalovat mu portrét. Problém je v tom, že jednak ona tu zakázku dostane už po tom, co Fulgrim a Emperor's Children byli na Laeru. Takže jsou trošku. Takže už začínají být
chaosování. A druhý problém je, že Serena tam byla taky. Protože ona byla se podívat do toho chrámu, jak když to tam dobili. To neprospěje vaší příčetnosti. Ne, no. Takže ona potom, když musí namalovat toho Fulgrima, tak nemá tu můzu, prostě nemá tu šťávu, ty kreativní juices v ní neproudí. Jako oni v ní proudí. A tak trochu jí z toho šábne, že nemá prostě tu můzu. No a dopadne to nakonec. Jak, Aleši? Ona začne malovat svými tělními tekutinami. Krví primárně, ale dojde i na další tělní. Potřebuješ různé odstíny. Potřebuješ odstíny, jako z krví si nevystačíš, jako neděláš angrona. Je to takový, že ona si neustále jako maluje ten nádherný, ale stále nedokonalý Fulgrimův portrét a pak ukáže konečně ten obraz svému kolegovi Ostianovi, což je sochař. A ve chvíli mu ho ukáže a pochlubí se tím, tak zjistí, že Ostian už je dávno mrtvý, že ho tam zapíchla a že maluje i jeho krví a kusy těla. On už v té době jako v pokročilém stádiu rozkladu. Je to tak, no. A ve finále, když zjistí, co se jako stalo, tak se napíchne na meč, kterým zabila Ostiana. Všechno to zjistí Fulgrim, podívá se na to a řekne, to je krásný. Což je velmi Fulgrimovské. Velmi Fulgrimovské. No, nicméně ten obraz potom hraje roli během Great Crusade, protože do něho, jak je to? Do toho obrazu zakleje démona, který Fulgrim našel v tom meči. Nejdřív tam zamkne Fulgrima, ten démon z toho meče a nastihuje se místo Fulgrima a Fulgrim stráví nějakou dobu v obraze. A pak se přehodí. Tak. Cool obrázek. No. 14. takový poslední velká zmínka, pak už máme 2 body, které prolítneme velice rychle, protože k ní máme separé vlastně epizody. Takže na 14. místě Grimdark událostí máme vzkaz Gillimana Sanguinovi. Tak. Je to spoiler pro Echoes of Eternity. Je to tak, ale zároveň nás to asi nešokuje. Jo, není to šokantní. Proč je to... Nebudem si ho číst ten vzkaz. V podstatě Gilliman Sanguinovi posílá skrz Warp, skrz astropaty zprávu, kdy že všichni se brání na Teře poslednímu útoku. Je to potom, co musí zavřít bránu věčnosti, Gate of Eternity, což znamená, že už jsou vysloveně zavření v paláci a už jako není nic dalšího. Vysloveně v té hlavní citadele a už se jako říkají, no tak teď už jako poslední obraná linie, tak co budeme dělat teď, tak začne se vymýšlet plán, že přepadnou Vengeful Spirit. No a v tu dobu už se blíží Gilliman s ultramariňákama a dalšíma legiema a posílá vzkaz, který zachytí ovšem Conqueror, vlajková loď World Eateru a Lothara Sarin a Gilliman tam říká, je to celkem dlouhý, tak dává vzkaz, už se blížím, říká to Sanguinovi, který pak samozřejmě padne, protože to zautočí nahora a ten vzkaz, já kousíček přečtu, jenom tu klíčovou část, teď zase simultánní překlad. Drž se naděje, bratře, to je vše, o co tě žádám. Můžeš mi to dát? Dokážeš se udržet v paláci těch několik posledních klíčových hodin? Jsou to hodiny. Tak ono to pak ještě zamotá s tím, že se zastaví čas a podobně. Ale jsou to hodiny, kdy jako kdyby oni věděli, že se blíží Gilliman, tak by asi měli úplně jiné plány a je to poslední vzkaz, který by si mohl Sanguinius ještě živý přečíst. Gilliman se nepřečte samozřejmě, protože to zachytí. Ale je to... hezky tím končí knížka, po který už je jenom vlastně 3 díly? Teda 3 díly and the Dead, kdy už je všechno úplně v prdeli a je útok na Vengeful Spirita a všechno je do hajzlu a Sanguinius ví, že umře a všechno by mohlo být jinak, ale je to takový to finální bodnutí do toho, že ještě to mohlo dopadnout dobře, ještě tomu věřili, záchrana je kousek od nás, ne. A hlavně jasně, kdyby se to Sanguinius dozvěděl, tak nejspíš
se nikdy nevylodí na Vengeful Spiritu, vydrží to a pak je ta 13. ultramariňáci smáznou hora a dopadne to všechno úplně jinak. No, je to skutečně prostě ztráta naděje, ale totální. Mm-hmm. A že jako i Gillian prostě věří tomu, tak ale stíháme to, zvládneme to, udržte se, už jsme jen pár hodin od vás. Ano. Ne. Nikoliv. No, takže to byla naše 14. top Grimdark událost ve světě 40 000. Máme tady poslední 2 a to jsou jenom takové jako honorable mentions, k ním nemáme ani obrázky. Protože samozřejmě, aby nám někdo neřekl, že vy jste zapomněli na tohle a na tohle, zapomněli jsme na spoustu věcí. Ale my si uděláme další topku. Jako přesně, ale jenom musíme zmínit, že samozřejmě drukary jsou velmi grimdark. Máme bonus o komoře, jejich hlavním městě a drukary, protože se živí, vlastně jim prodlužuje život utrpení ostatních, ano. Tak samozřejmě už ve samé podstatě je to velmi grimdark frakce. No a na 16. místě potom taky honorable mentions máme Necrony. V Necronech máme speciální díl, máme bonus o War in Heaven. Máš první bonus? Možná, jo. A Necroni taky jenom zmínka, protože to, co se s nima stalo vlastně během War in Heaven, jak přišli o duši, jak dostali ty svoje těla, o kterých snili, které si jako vyprosili a jak to byla past. A danajský dar. Tak. Dávno předtím, než byli Danajci. je to velmi takové jako ta řecká tragédie, ano. Jak má 40 ve zvyku. No. Takže jenom abychom to měli spíš takhle kompletní. To bylo 16 za nás nejvíc temnochmurných momentů ve světě 40. My děkujeme, že jste s námi byli při tomhle výročí. Příští týden máme... Jsme měli dát flašku něčeho. No, nebo čepičky aspoň. To je pravda, a frkačky. Ale to si zase necháme na příště. Nezapomeňte, že máme soutěž. A příští týden v bonusu bude soutěž tady o High Maršála Helbrechta pro naše podporovatele a předplatitele. No a my teďka po nějakých speciálních dílech a odbočkách se za 14 dní vrátíme k Rogalu Dornovi a k naší sérii o Primarších. Ahoj. Čau.